Zdravíčko dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z golfu na kanálu Bez komprese Gaming a dneska se podíváme na sestří záznamu ze streamu, kde tentokrát jsme to udělali jako public match, aby to byla větší sranda a bylo nás tam dohromady, jestli jsem uměl dobře počítat, a jestli umím dobře počítat, 9. I s dvěma lidma, který vlastně vůbec neznáme. A docela nás odčúrali. Tak to se pojďte podívat. Šup. Tak jestli to je pro který jsem. Hele, a tady se dost jako pinkáme, už je nás tady hodně. A já jí přestřelil první díru. Na tom horizontu je taky díra, pánové. Hnedka si do mě ťukla. Super, na 3, dobrý, je to tam. Do mě Michal. Na 4. Rychle pryč do díry, než mi zase někdo srčí a vystrčíme úplně někam pryč. No na horizontu je taky díra. No což to, trefuj se tam. No já se chtěl trefit. Já jsem si všiml, až ty když to řek. Já se do ní chtěl trefit, jen tě já přestřelil. To bude asi zkrátka, řekl bych, co? Asi jo. Nebo tak ne. To bude zkrátka určitě. Oh. Mícháš, davaj. Jo, dobrý, jsem druhej. To bude asi polka. Takže furt gas. No, ne, tak... Já začnu hrubátku asi taktizovat. Pánové, já vás zase jdu. Já čekám. Nedávejte plnou. Hele, já jsem se nějak strašně vrátil. Co to bylo? Před tím hupem, před tou otáčkou, se dej doprava. No což to jo. No. A projedeš tu zeď, co máš vpravo, asi v díře. No a jeď. Což to já vím, jako hova. Cení už to má na hodně. Mám na 4. Už jsem myslel, že tam... Jo, Kubo, jen tak tak. No, hodně jen tak tak. Ale Aletka a Monterani je tu dali na 2. Ten bank asi natrénová, ne? Vypadá to tak. Tak, teď jsem dal moc. A jsem ve vodě. Vždyť já někam na druhou stranu. Protože... Ty to chci zkusit zkrátit, víš? To bylo málo zase. Jako myslíš přes ten mostík? Ne. Jo, to chápu. Tak ty to myslíš. Tak to mi úplně vyšlo. A hnedka to dalo na jedničku. Ty krás. To našlo nějakou zkratku, ne zase. A nebo se pločí ty. A jo, trošku moc, ne? Já myslím, že ten baráček je blíž. Bávo. Jo, no. Je musel někdo trefit, ne? Nebo tam je někdo další díra, o který nevíme. Samozřejmě. Je dost možný. Taky sledujte schválně komentář. Já jsem zvědavý. Hele, někdo se odrazil na druhou stranu. Ale ještě na začátku. Bowling na jeden. Já to budu mít na 2 pánové teď. Moc doleva. Aj, trošku víc doprava. Pať jsem v jiné díře. Já taky, na 2. Jo, jasně. Já bohužel na... Tajná díra. Na 3. Proto se
jsem odrazil takhle do toho baráku. Já, už tam někdo letěl, já jsem na to koukal. Já taky, já jsem dával furt víc dolů, moc doleva. Byl jsem na tom stejně. Hele. Zkusíme tři? Tady dát na jedna. Dá, no. Yes. Bohužel na dva. Já dal první malou. Ne, já dal blbě. Strčte do mě, jo. Jseš blbě. Sám, no. Do tomu Michalovi to moc nejde. Na tři. Tak rádu na třetí místo. Kubu nemáme. Full gas. Kubu nemáte kde. Zase na jeden. Sakra, já tam trefil skoro Howieho. To už ale... Takže vždycky někdo musí ho strčit, ale to není možný. Ne, podle mě tady našla, tady si myslím, že byla zkratka, víš? Hned na začátku. Ty možná jo, že si nemusel dávat takovou. Stačilo jenom drobátku spadnout. Má to ranáty. Jo, tahle díra totiž. Je tam díra, já jsem ji viděl, nebyl jsem si jistý, jestli to můžu trefit. To Montiera mě je taky ruce. Tak tady je vlastně full. Není. Myslím, že ne, jo. Ne. Protože za třetím rohem... Jo, stačí dát tři. Ty vole, jsem přejel. Já taky. Teď. Já jsem to přeletěl jenom. Tomík na jedna. Dobře, Tomík. No já jedu za Enetkou. No já jedu za Michalem přímo. Michal na jedna. Ale ten to viděl, no. A tam ta trasa byla, já jsem bohužel dal dvakrát po sobě málo. Když přes ty zuby, tak byla asi na čtvrtém zubu, byla zkrátka. Aha. Kaja na dva, pěkný. Já jsem měl nejdřív na tu zadní, no. To jsem zkusil právě přes fu a to jsem přeletěl. No, bez komprese tým se drží na začátku, na druhém místě všichni tí. Hele, tamhle díra. Tři, pojď. Tak tři jsou málo. Jako do toho málo. A tři a půl je moc. Tři a čtvrt. Do toho mlýnu. Jo. A před něj. Jak ještě jednou vítáme všechny, co přišli, co tady jsou, tak samozřejmě už jsme vítali. Určitě budeme moc rádi, když nám dáte odběr a když liknete tohle video, strašně nám to pomůže. A doufám, že se vám to bude líbit, jo? Ty vole, mi to dává někam dolů ven. Nech to rovně, čáru. Dej to tak na dvě. Kam se dostal ten Michal? Ty už nepotřebuješ. Wow. Pojď tam si. Jo, já jsem dával 2,5 místo 3,5. Tomíku je to. I don't understand. I asked if you are for real. If
Good job. Ty mi se motá a Michal, ale Michal bude v cíli. Haha, just look at free look and find some. Tady bude taky, hele, tady je zkratka, už ji vidím. Tak 2,5. Moc. Tak to jsem nechtěl. Co jsem to, ne? 2,5 je úplně přesný. Kluci. 2,5 je úplně přesný. Není kubo. Je? Potřebuješ, já jsem to lehce přeskočil, pinkl mi to do nějaký... To já to na tom rámu. Počkej se na rámu, kde seš? No už jsem v díře, ale zůstal jsem jako na tom zřejmě. Jo. Zasekli. Jen mě to spíš odrazil blbě. Tak, dá to přes čudu. Ale netka na 6. Michal se pokusil stejnou taktiku. Michal vypadá, že kouká na stream. A potom zkouší to, co zkoušíme my. To je možný. Ty to zkusí prostřelit skrz střed. Pojď teda až. No, myšlenka dobrá. Provedení už tolik tak. Pojď ty teda až. Michale, pojď. Dobře jsi to přeskočil, dobrý, hele. To už je reálný na jednu. Já bych to nedal, protože se trefit neumím, ale... Michal šikovnej, a je tam. Yes, yes! Kluci, teď musíte předehnat, super, super, jdeme do toho. Já koukám na stream celou dobu. A to se nechá rovně. No. Nechá, no. Na jeden. To jo, nesměl by tě odrazit. Přesně no, tak. Oulík je se mnou zdi, díře. Jo takhle, já už to chápu. Vždycky trefí. Už po třetí jsem se trefil do těch příčných prahů. Já taky. Povedlo provéct, ale zase mi to vyhodilo ven. Až nedávej plnou. Tyvatý. Tak to ne. Ty já jel full gas. Sakra. Full gas, jo? Ano. Já když jsem to dal, tak mi to tam vyhodilo, když jsem to dal. Ne. Pozdě. Lepší na cestování to chce. No, jasně. Zase. Dáš fulga, zase jsi úplně někde. No já nevím, pánové, ale já jde plnou a projel jsem do cíle. Jsou si toto tolik nepřemýšlí jako my, no. Prostě to je jednoduchý. Já to nestihnu, takže jsem prdce. Já to dal asi v oběd, nebo já nevím. No já přemýšlel, já si naplánoval správnej čas, no. A teď mi někdo trefil a jsem úplně v prdce, protože už to nedám. Co tady ty, jestli jsi přemýšlel, tak to nevím. Tak ti to bolelo. Já jsem si řekl, že asi či někam vyjíždí. Úplně totálně propad. Tak sousedé, je to na tebe. Jak na mě? Nedávejte to. Ale 3 a jedu. Já jsem dal 2,5 a jsem úplně někde jinde. Sakra. Jo. Tak jako. Já jsem v levě, Michal na 1, dobře.
Na dva, a to mě tam zase zasekli v tom tobogánu ty desky. Co to je tohleto? No to se dělá to ze mě. No tak na čtyři, no. Dej začátek na tři, kájo. Ale staduj. No teď to jsem udělal předtím, staduj, ale teď mě to zrychlí, vymrz. No. Vymrz. No teď jdeš do cíle. No jasně, ale předtím mě to vyhodil úplně někam do... No. Úplně přesně, teď jsi to trefil nádherně. No, ty jsi to trefil dobře. A předtím jsem udělal taky takhle. A tam mě to zrychlí. To bylo na časování. To bogáno bylo to. No mě to tam sekalo. Jsou 10 na souseda. Čas se tohle... načasovat. Full nebo ne souseda? Jsi takový pokusný králík. Hele, dal jsem full. A jsi v prdce, viď? Nejsem. Na dva. Pak jsem dal tak 1,5. A je tam ještě jedná cesta, člověče. No je teď někdo vystrčil. Jo. Kubo, kde seš? V prdce. Já vidím cestu, no. Vidím. Teď jsem si všim. Nahoře. Jasně, rozumím. Chápu. Pozdě. No teď si to načasuj a projeď. Kdyby mi to nesměl vystrčit. Jak machra je. Jednorožec. Machra se to načasuj. Nelíbí se ti můj jednorožec nebo co? Já jezdr. Pardon. Jsem koukal na kočky, co tam no, se dělají. Ne. Sousede, pojď, tu teď dáš. Teď to udržet. Tohle jako fakt? Full gas, dal jsem to málo doleva. Chcete o kousek víc doleva? Ano, jako Kája. Tak ti to bylo, tak tam nedostřelíš. A to bylo blbě. To se mi nepovedlo. Měřený je to pěkně, ale mi to tam nedovadí. Tak to bylo málo. Hele, jdu klasickou cestou. Dobrý, tak mi to se hodou. Já jsem úplně někde jinde. Tak to ještě víc, doprava. Já jsem díře. A teď jsem úplně někde dole. No, ty musíš nahoru do toho kopečka. Ano, hele, boulík, toho jsem dlouho netrefil. A já jsem dal takový 2,5. A 8, no. To není dobrý. To se posunul hodně dolů, ale soused pěkně. No a na 5, tak to už soused nebude ani první. O, tak jako. Já už vidím, no, to cestu. No, ne, no. Já jsem chtěl do toho tunelu, jako tady do toho tobogánu. To jo, ale ono to bylo od ten... Ten roh, no, já jsem se od něj odrazil na druhou stranu. Ty krása, sousedé. Druhej. To furt jde, vůbec. Já nevidím svoji čáru kamatím. A to je moc. Letěl jsi přímo nebo ne? Ty někdo zkouší přímo. To jsem zkoušel teď já a vyletěl jsem mimo. 3,5 na přímo. OK. 3,5 je málo. Musíš tedy prostě na přímo. Ne. Yes. Já jsem vyskoušel ven z lávy. Teď jsem vyskočil z lávy, sakra. Já skáču vždycky na to římsu. Vždycky skočím na to římsu. Teď to jenom. Hele, ale posunul jsem se. To je tohle.
Jo, jsem se vybíral já, na kdo jiný. Stoj. Zase vyskočím do lávy. Ne. Ne, bylo málo. Málo. Ty krása, to není dobrý. To není dobrý, hele, kluci, to není dobrý. Michal? Hm? Přesně jako Michal jsem dopadl asi 4x nebo 5x. Co tam ještě? Tomík? Soused, soused gol. Já už ne. Michal přeskakuje z Římsy na Římsu. Já jsem to dala brát taky takhle. Krása. Hodně do toho pravýho rohu. Musí Michal. Tam je red. Hele, a dobrý, Michal je tam. Michal tam bude. Když to stihne, nestih. A to mi mrzí Michala. Ten malinký kousinínek, fakt malinký. Sakra, na třetím místě. Hele, a doháním souseda. A co je zase tohle? Ty se můžeš propadnout dolů. A bylo by to dobrý, to se propadnout. Jedna. Kdyby do tebe někdo nestrčil. Teď nevím kam. Půjde tudy. Kam máme jet? Pojď. Kluci, já vás zachráním. Já nás zachráním normálně. Je tam jedna. Na jedničku. Na jedničku. Je tam jich docela dobře dostrčit. Jste někde zahrabaný, koukám. No jsme dole. Hele, Montiran je dobrý. Já nevím kam teda, ale jako... Jo, jsem tam. Zatoči do strany, no, Suse. Karlíku, to je doleva se bouchnu. Hodně doprava. Nebo spíš bouchnout se o tu levou stranu, o tu levou stěnu, víš? Podrazit se o levou. No, já jsem to tlačil na pravou. Dost. No přesně tak, jo, to je ono. Ta čekala, jestli tam někdo trefí. Mm-hmm. Hele, Tomíka se venku. Tomíku, to mě mrzí, to je škoda. Už asi zpátky. To už je dlouho, co psal. Zjevně už hraje. To vypadá, ne? Já to psal. Už díl. Tu hole na teď ty buchni doleva. Vlevu, třeba na středu, nebo tady na okusek, víš. Je 25 lidí na streamu, to je pěkný. Děkuji moc krát. Rádi vás tady vidíme. Pokud si dáte odběr a like, budeme ještě radši. Ne, tak fulka si moc. Tak 3 jsou tak jako taky moc, no trošku. Někdo ťuknul. Žádný 3 jsou moc. Stačí, když tě někdo ťukne dobře do boku. Jsem tam. Já taky? Ne. Ne, ne. Jsem tam na 4, no. Já jsem se zase těsně vedle jamky. Těsně vedle jamky, fakt těsně. Mě někdo popostrčil trošku doleva. A já to projel hezky bokem. Michal, au. Michal byl rozmáčknut. To jsou zákeřní mopy. Zase. Bych chtěl rychlejš. A nebo kusek jako dřív časově. Já bych při... Teď. Teď bych to pustil. No. Tak tohle ale jako nasere. No to jo. To nezamrzí, tohle jako nasere. Ahoj. Jakmile by šla nahoru. Ale ještě mi tak napadlo, nebyl tady cesta úplně horem? Ne, nebyla. Jo, byla. Tady byla nějaká zkratka někde, hele. Tam byla nějaká zkratka. Bohulík se dostal na první místo. Já se propadl. Tak jsem jako nechci spadnout. Chceš až...
Tam kam jde to Mickey moc daleko, takže do těch padacích dveří. Takže tady zkusím. Ale no, něco mám kousek přes tady. Pozor kluci, všichni vole, tam nechceme padat, kdybyste dali na začátku menší. Tak byste dole tam, kde jsem byl já. Já vůbec nevím, kam mám jet, ale. Kde seš? U díry. Proč mi to vrátilo? Ty někdo vyhodil. Dobré, máš moc. Tomkýk, čau. To bylo moc, ty pravíme. Tak to jsem pokakal. Čau, čau. Tokmíku. Tokmík. Tokmík. Že jo, říkám to dobře, Tokmíku? Jo. Tokmík. Jo, Michal zkouší nějakou novou cestu. Jo, jo, Tokmík. Michal se nemůže trefit do těch dveří. A kdyby se vrátil, tak se trefí. Ale tady byl nějaký sjezd někudy. No, hned na začátku. Jinudy. Když si vyjedeš na zpátek. Ale ještě jako tajnější, než ten, než ty padací dveře. No, no. Hned na začátku. Hned na začátku byla díra. Když se jdeš na dolů. Jo, na druhou stranu. Ne? Rovně. Ve směru. Ve směru na ty padací dveře. Je tahle. Ty krása, jako kluci, my jsme se propadli, ale to je ošklivý. Jako frázně. Bez nevím, kde je díra, bez nevím, kam padat. Na tom prostředního kopečku je díra. Prostřed. 2,5. Těsně vedle. Je zase planetka, vole. Jsem za. Jsem tam. Nice. Přesně jak si řekl ty, Kubo, 2,5. Je ještě místo, zahrál bych taky další hru. No ale, bys přemýšlel, že další asi nepůjdem, ale pokud bude zájem a chtěl bys, tak ještě dáme. Ještě dáme. Tak ještě dáme. Pokud se někdo neodpojí a přidáš se, tak o to bude větší sranda, takže jo? Nepočítám Anetku a nepočítám, jak se jmenuje, Montiranie. Hleda, že by tady na streamu byli a v tom případě by se měli přihlásit. Že tady jsou. Já věřím, že Anetka tu nebude. Tak myslím, že ne, protože nám nerozumí. Poland.